A co je teda nejčastější váma odpozorovaný takový zlozvyk? Třeba tady s těma celebritama. Nedodržování rychlosti. Co se týče toho pořadu, tak to je většinou rychlost a nekoukání se na přednosti zprava. Ale rychlost, protože... jako oni vám hned to přijde pokuta do datový schránky, ani se s váma nikdo nebaví a dneska nemůžete moc jezdit rychle, protože hned dostanete pokutu. No ale my jsme národ takový, který zkouší to jakkoliv jako na internetech, fórech, jak se tomu máme vyhnout nebo cokoliv, místo aby jsme to přijmuli. Takže to je většinou ta rychlost. No. Protože jezdíme na 50, třeba 53, místo těch 50 někdo 60. No 53, ale nepovažuji za porušení rychlosti. No ale u té zkoušky to musí být prostě perfektní. No úzko, dobře, jo, u té zkoušky, protože to ten pořad. Jestli budu dal tu zkoušku. Jo, takhle, jo, on ten pořad je jako by ta zkouška. No to bych jel 48. Ideálně, kdyby se vám to rozjelo v tom lese. Omylé. No ale tak nejčastější, co lidi porušují, rychlost, ale to tak a je i obecně. A potom je takový, to dámy, prominou to slovo, lepení se na prdel. Každý chce prostě, aby jste jeli podle něho a lepí se vám na zadek a teď ten žák nebo každý, nebo dámy to mají většinou, pak se bojí, že jdou pomalu a chtějí podle něho. A já vždycky každému říkám, buď v pohodě, on je naštvaný, ne, ty jsi jako v klidu. A dejte to tak, jako agresoři, jo, nebo vás problikávají. A já v životě nepůjdu podle něho. Přeci, ne, no to z principu, já dokonce začnu zpomalovat. No. Teda pokud nejsem já ten, co mu visí na zadku. Tak jede, nebo stojíš, nebo co je? No. Já, vy jste ukázkový případ, fakt ke mně do té show přijďte. No, já tak chci, já jsem. Já hrozně chci. Já prostě ten národ bude koukat. Pak je další věc, že jo. V Praze, ve městě, to samo o sobě je úplně samostatný svět jako řízení, že jo. Ano. Zejména pak, když nemá pražský číslo, tak to ty Pražáci z něj mají výbornou náladu většinou. Jako Brňáci z nás pražskou... Ne, Brňáci stačí Středoček, že jo? Eska. Nebo Účka, taky byli, když si už nejsou. Ne? No, tak to je vždycky... A přesně. Oni ty lidi jsou podle výrazu na pokraji úplného šílenství často. Všim jste si toho? No i ty v tom Esku a i ty za ním. Oba, no. Oba dva. Úplně je to stejné. No, oni, kdyby se oni zavraždili, tak si ulevějí. Jako. Přesně, vymění se SPZky a je to. No ale tak ty vaše poznatky v rámci třeba autoškoly, tak ženy dneska už jezdí suverénně, taky jsou automaty, že jo, takže žádný problém. To hrozně usnadňuje. A teď to malinko zní malinko drsně, protože dřív řídil od doby komunismu prostě chlap, ženskou tomu nepouštěl, už od doby slabikářů, že jo, máma mele maso, táta mé auto, tam jo, bylo. No, dla tohle to budete vyloučený ze všech autů. Ale bohužel. V Americe už si neškrtnete. Ale tak to je, ale teďkon ty ženy, ty starší dámy dneska už se potřebují vrátit do provozu a ten knipl už jim tam vadí a ten automat jim hrozně pomáhá, protože mladí lidi z těch babiček se dělají ty autobusy, co vozí ty prcky na ty kroužky a tak dále. Ano. A teď ta babička se musí zase vrátit zpátky. Jak? Automat. Ideálně, proč si to neusadnit? Já jsem zastánce automatu. No to. No to jo, no tak to, ne, tak to o tom není řeč, ale je pravda, že tohle byla taková komplikace navíc, to řazení, to vlastně odpadlo, ale pak jsem čet, že rizikově jako nejhorší jsou ty nejmladší. Je to tak, mě to nějak mrzí, protože já nevím asi, čím to je. My jsme v životě v autoškolách naučili jeť jak prase. A najednou on dodělá autoškolu a první zatáčka strom a je v něm. Jestli to vidí od někoho, že prostě tu rychlost... Ne, ne, tak on se předvádí. To, přesně tak, je to to sociální prostředí kolem něho, který mu to ukazuje, že má ten tuning, takzvaně to u tomu víc dřeve, než aby mu to jelo. A tohle je ten průser. Je to škoda, že mu to třeba odkouvá i od těch tatínků, co oplácejí takzvaně a taky ty vybržďovači a tak různě. A tohle je ten problém. Nevím, kde to ty mladí potom berou. Je to škoda. Ale za ty vybržovačky dostali už pěkný tresty u soudu. To myslím, že jako má na to docela vliv. Ne? No já bych byl pro tom ještě větší vliv klidně. Jo. Proč ne? No a pak máme dálnici, tam je taková zvláštní věc. Tam mě zase popuzuje, že jede v levém pruhu pomalu. Ne, co je horší? Prostřední pruh, přátelé prostředního pruhu, taky ty PPP, co tam jdou těch 80 a já nevím, kudy mám vzít potom. Tyhle PPPčka jsou ještě horší. A ten levý pruh taky. Přesně přátelé tak. Prostředního pruhu. Přesně tak, nebuďte PPP nikdo. Tak to je. No, no ne, ale tak si říkám tak, když předjedeš, tak se zařaď doprava. Oni říkali, že to budou sledovat víc. No, protože to tam dělá čurbes, pak do toho začne ještě nákladňák předjíždět, že jo, takže to už se jede jak na Spartakiádě v řadě tam, ale... Proč, jako nebo jedna z těch věcí, na který se má apelovat, je, že když jedeš pomalu, tak jeď v tom pruhu, kde jedou tak rychle jako ty, a ne, že ty jedeš si ve svém pruhu pro sebe sám a v druhém jedou stejně pomalu vedle. Přesně tak, teď jsou konečně drony, které to sledujou.
jo. Pořád jede v tom levém pruhu. To je pravda. A je to super věc, aspoň se to eliminuje do toho pravýho pruhu. Tam ty auta mají většinou být mimo obec na té dálnici. Je to škoda, že ty lidi nedělají, protože ten levej tam jako nemají co dělat pouze při objíždění nebo předjíždění. No. Ale to je takový náš český sport tady. To. A pak je, o tom vždycky se vedou diskuze, když se to zúží, ano. Tak jak se máme zipovat, že se nemá brzdit brzo. No řekněte, jak se to teda má dělat. No, to je ideální u těch zipů, to vidíme potom většinou v zahraničí, že tam to najednou umíme, ale v České republice ne, to je taky zvláštní. Ale my už to teď docela umíme, ne? Ale snažíme se to učit taky. Samozřejmě, pokud máme průběžný pruh a jeden pruh končí třeba kvůli stavbě nebo kvůli něčemu, tak samozřejmě auta se řadí postupně, nebo pokud máte ten trichtýř, takzvaný takový ten květináč, levej, pravej pruh a není poznat, který pruh je ten pokračující, tak levej dá přednost tomu, nebo levej nesmí ohrozit toho pravýho. A to sami, když máte levej pruh, prostřední a pravej, a oba dva jdou do prostřed, tak zase levej nesmí ohrozit toho pravýho. Teď doufám, že to nemáte obráceně v té televizi, ty moje ruce. Počkejte, ale to, že nesmí ohrozit, ale oni říkají, že je blbost se řadit dřív, že se má počkat až na to místo. Přesně, pak se to zrychlí. Že se to zrychlí. Přesně tak, jednoduchý matematický propočet, ale bohužel ty lidi to ještě tolik neumějí. No, oni chtějí být někdy vzorný, tak se začnou řadit daleko dřív. Ale fakt by to mělo být až na ten konec a tam postupně to dávat. Postupně. No, a teďko otázka na tělo, a jak jste spokojený s tím značením, třeba když tohle na dálnici je? Tak podle mě se to objeví a už je pozdě, už jste v tom. Jakože je málo to upozornění, že to bude, který by mělo být třeba aspoň třikrát. Já jsem pro, aby to tak bylo, protože fakt v České republice, a to je výtka na ten stát, toho značení buď to máme hodně, ale kdyby ho mělo být právě že hodně, tak ho bohužel tady nemáme, aby to lépe upozornilo. A lidi by se lépe řadili a chovali by se úplně jinak, ale bohužel v České republice máme taky Maroko. Já miluji v Holešovicích, když jedete přes ten most, tak tam je tunel, že jo? Ano. Ohromnej tunel vlastně přes půl Prahy na Smíchov, který se budoval já nevím kolik let. A vy, když tam přejíždíte v Holešovicích k tomu tunelu a říkáte si, kde je ten tunel, tak to tam nikde není. A tam je taková zelená šipka doprava, tam je napsáno Vary. To je všechno. Čili to jako, když jste tady poprvé, tak si řeknete, no to ne, to bude tunel, to bude značený, je to velký tunel kolem půl města. Ne, Vary. Já každý... Ale pak zase přijedete do Mokropes a tam je najednou Norimberg. Ano, to tak máme. To je Česká republika, je tady v tom úplně uniká. Ale to nám nějak nejde, to značení? Ne, nejde. A nebo nejde. Na dálnici, že je zúžená vozovka, tak by mělo být pozor, bude to 1000 metrů, 500 metrů. Tady je bacha, výmol. Jako strašně těsně. Já. A někdy, já jsem tady místní a někdy já tam nežel, říkám si, jedu dobře, nejedu do protisměru, tam je najednou taková klikatice, takhle tě navedeme, tady ale máme náměstí a teď zase takhle. A teď koukáte, kde jedou auta, jako v noci, proč to třeba... Ještě navigace na to nemůže ještě třeba reagovat vůbec a že ne vás to do těch směrů, kam nemáte být. No to je další, všechno, no. Ne, ale že to není tak pečlivě, jak si promyšlený s tím, předpokládejme, že jede někdo, koho musím třikrát upozornit, protože tady v životě nejel, ano. Že to tady teď je jinak a aby měl jistotu, že jede po směru a tam, kde má. To tady, tak vy jste v nějakých těch vašich združení, to můžete prosazovat, ne? Já nejsem žádným združení, naštěstí, já se tohle distancuju, já chci no takhle, být... No tak já tady mluvím do dubu, no. Tak já jsem poslední blášku, to je v pohodě. Ne. No a ještě s tím říct... Jdu, jako... Já, no buďte v klidu, hele, já miluju na autě to, že se odemkne samo, když jenom přijdu, když mám ty klíče v kapse, ono pípne a ode mě to dojímá, jo, je to jediný. A kam se podíval ten rituál? To ne, ale ten zařízení je jediný, který mě vítá, i když jdu v okolo, tak píp a já ahoj. Pojď se zase zamkne, ahoj, ale tak mě to dojímá, je to jediný, kdo na mě také čeká a pípá hned, jak mě vidí. Ale já jsem se tak uklidnil, že já od něj odejdu, on pípne a zamkne se, ale nemusí pípat, ale... Zamáváte si. No já už jsem dvakrát odešel s tím, že jsem tam ty klíče nechal. Nechal jsem odevřený auto přes noc, ale odešel jsem. Jediný, co mě druhý den rozesmutnilo, že nepípá, když mě vidí. No, ale on tam ty klíče měl. A bylo štěstí. No, ale pak je druhý problém s parkováním v těch obchodních domech. Když zapomenete. Zažil jste to?
No, zažil jsem to. Já zapomněl patro, jinak jsem věděl. Ne, já zapomněl ta centrum chodov, tu levou a pravou stranu toho parkoviště a já jsem byl zmatený. Tady to byl ten výtah. No, jak dlouho jste byl zmatený? Hodně dlouho jsem byl zmatený. A nic mě nevítalo, ani nepípalo. No, já už jsem šel nahlásit krádež. Já prošel všechny patra. Já jsem si šel krátce nakoupit a celou noc jsem chodil po parkingu. Beznadějný. Jak to dopadlo? No, už jsem to šel hlásit, cestou jsem ho potkal. S autem přibyla spousta takových věcí, nebo s autama, nebo s tím průmyslem a odvětvím. A do toho třeba, když jsou ty špičky nebo ty zácpy, tak co radíte žákům, když jste v té koloně v zácpě? Spěcháte? Nazadím se nadle třeba, že narodí. To u nás moc v autoškole nikdo nerodí tahle, z těch žáků. No, ale tak to máte pro ně nějakou radu? Že jo, ne, prostě jako nespěchat, no co se dá dělat, jako... Jo, to bych zkusil. Ale to se vám často nestává s tím rozením, ale prostě... Nespěchej, Andulko. Prostě klidu, ale ne. Máme dost času. Ale... Když to je situace taková specifická, ta se tak často nestává. Ne, tak, no, tak dobře, ale nestává ne, se tak často nespěchat. A nebo prostě ten provoz je tak silný dneska, když se všichni doženete na ty nejbližší křižovatce. O pár sekund, akorát takový ten myškař, co dělá doleva, doprava, doleva, on má den nervy v hajzlu, 15 litrů spotřeba, já snad k němu dojedu s tím žákem, 6 litrů, pohoda, klid. Ne, tak tam, když se vám tohle povede, tak to ještě je, následuje to je takový to... Ale kolik té energie ty lidi prostě využívají? Pak se doženete jako v Praze, to tak je? Ale podívejte, já jsem se vylečil sám, já jsem takhle všude zácpa. Ne, tak já pojedu doleva, tady taky zacpaný, no. Tak já pojedu doprava. No. No je... A najednou jsem byl v Řepích, kde jsem nikdy nebyl. No. A kolik energie a prostě nervy... A celý den jsem se vracel domů potom. No, přesně, ale my jsme úplně v pohodě. Jo, a spotřeba, pohoda. Ne, spotřebu mám vypnutou, to ne, to ne. Ježíši Krista. Jako, protože byl i ten dokument 13 minut, když pojedete Víta Klusáka z Prahy do Brna, 130 anebo 150, bude to volný, je to 13 minut, přátelé, 13 minut. Když pojedete z Prahy do Ústí nad Labem a pojedete 130 a 150, je to 9,5 minuty. 9,5 no, minuty. No, ale to je jako... Jo, tak to já vždycky říkám, ono to zní malinko drsně, že všichni máte doma mikrovlnku, tak si tu večeři ohřejete o minutu později, než aby potom místo vás tam přijel parte. Tak to je, protože... A mě deprimuje i to s tou mikrovlnkou, co jste teď řekl. Ale nesmíte u toho rodit, to je jediný. To je no a pak teďko nás učili to s tou uličkou, tak to se zlepšilo, ne, že máme uno doleva a doprava, přesně. A se mohli projet, no, tak to se docela zlepšilo. Ale zase tady bylo to, že jsme to dřív měli úplně jinak, že to bylo mimo Evropskou unii jiný vzor, že jsme to měli. Pravý pruh byla ulička, pak ty levý pruhy byly dál. Teď se to srovnalo s Evropskou unii, že to jsou ty dva pravý pruhy nebo pravý pruh a ten levý jediný a tam je ta ulička. To už konečně se tady učíme, aspoň na těch dálnicích. V těch městech to tolik vidět není. Jako tady magistrála a tak, ale na těch dálnicích to aspoň malinko funguje. Ale říkám, že je fakt zvláštní, že předem hranice České republiky a tam je to prostě, hned to uděláme. A tady... My, no tak nejsme prostě, doma, no tak tady, no, to je naše tady země, no, tak tady žijeme. Přesně. To je naše tady, no tak si to užíváme. Ale musím ty řidiče pochválit samozřejmě, pochvalme je, dělají to dobře. Ale já když jsem v komunismu přijel poprvé autem do Německa, tak Němci na přechodech lítali jak zajíci přede mnou. To byly rozháněčky, ale... Já nebyl zvyklý, že mají přednost. Co je? Vás si zdá sa šrekli. Co zváš? Já když jsem to podletěl na Srí Lanku, tak tam se jezdí na té opačné straně a taky jsem si to neuvědomil a tím skutrem jsem jel a ty tam ty Indové na těch tutukách dělali, já tam proti ním v tom protisměru. A řídil jste někdy druhou stranu takhle? No, bál jsem se. A řídil jste to? Já jsem teď jezdil takhle ve Skotsku 1000 kilometrů. Ne, já vás obdivuju. Mně se akorát stalo... No, ono to bylo nedopatření, protože to vyjednal bratr a dal to na starosti mě. Mně se akorát tom Skotsku stal trapas, že ten taxikář mi říká, sejdete se tam místo spolujezdce. Já jsem se posadil a tam byl volant. A já říkám, pardon.
Zpátky, jo, to bylo celý. To jsem ale... čet jejich instrukce, podíváte-li se do zpětního zrcátka, vyděsí vás, že ten za váma číte noviny, nelekejte se. Jo, to jsem tak, ale spíš jako řídili kamarádi, hrozně obdivuju, ale já jsem byl na té straně toho, už vlastně spojit se správně jako vlevo. A já jsem se hrozně bál tam ty zdi a všechno. A to je no, prostě, blbej odhad. To je blbej odhad. No, a na kruhovém objezdu člověk má tendenci to vzít jako na ty křižovatce úplně. A co je ještě horší, já jsem taky zažil, když kamarád jsem přivez auto s tím řízením semhle do Čech. A vy sedíte vedle něho jako spolujezdec. A on je tady a on chce někoho předjet před ten kamion a vystrčí vás tam. A proti vám jenom ty auta. A já zapadni. To tak je? Jo, to je hnusný. No. To je hnusný. Někdo třeba nemá rád ty elektromobily, tak Greta nám to tady hrozně zavařuje, ale ten elektromobil aspoň vás nutí si dát potom těch 300 kilometrech, těch 20 minut pauzu, kdy to musíte fakt nabít. A tu pauzu si fakt dávejte, protože ta únava přichází nečekaně, o to horší jsou ty vlastně následky. Je dobrý dávat si ty pauzy jako trénink na elektromobilitu už teď. To já jako to nechci propagovat, ani to, já to asi snad jako nechci, ale pamatujeme si, kdy si dávno ty pořady komunistický, táto mámo přesvědčme, že jsme bezpečně, tam ta rodina šla k té benzínce, začala tam cvičit, dneska mi vás koukali jako na ty dýta, že jo? Tam no, ne, no, tak tam, jo, tam no. To, a to tak oni jako dělali, že jo? Než jako někam dojeli, tak měli. No, ale já to jsem se chtěl zeptat, jak podle vás si mám dobře odpočnout třeba v rámci toho řízení. Ale fakt jenom vystoupit a protáhnout se 15 minut po 2 hodinách. Funguje to bezvadně. 15 tak minut, to funguje. Jo. 15 minut, takový to vyčurání k pumpě, dát si kafe a hned zase nastoupit, to nepomáhá, nebo cigáro. Na tohle, co jste řekl, všechno minut. To je dost námahy. Vyčurat se, dát si kafe. Nejezděte. Tak pak ne, no, tak já nejedu, já taky, když tam jede únava, tak zajedu stranou. Přesně. Ale myslel jsem, jestli je na to nějaký trik takový. Ne, nic prostě nepomáhá, i když budete větrat, cokoliv jako větrejte, i když budete hlasitost rádia. Hele, všichni přeci víte, že u té televize mikrospánek dneska, až se budete koukat. Já mám makrospánek. Jo, přesně. A to je ten, přesně ono, kus filmu v čoudu. Tak to máte já, jak se prostě něco na displeji pohne, tak... Ale jsme lidi, nebo taková ta postgastronomická demence, kdy si dáte všichni v oběd, že jo? A chcete takový ten, toho šlofíka a teďko máte řídit, že jo? I no v práci čumte, jo, do počítače to, a no tak. To máte pravdu, ne, no, to je, nejde. Tak nejezděte v tu. Ale dobu, já nechci řídit teda takhle po jídle, po obědě no, třeba. My jsme národ knedlíku a smažáků, nikdo si nedá ten salát takzvaně, všichni dáme ten smažák. A já když si dám salát, tak to nemá žádný vliv na to, že přijde tenhle ta únava. A to je stát, to je věkem. Tohle už u vás. Jo, to tak je, aha. Ale to tak, ale je. Ale... A ještě se přeřekne a řekně, to je vekem. To je jaká diagnóza nebo co? Ne, protože to už ty jo, už to končí vlastně, už to uhasíná. Takže já po obědě vlastně je ohromný, že nejen, že usnu, to je normální, a že se probudím je překvapení. Tak. No tak podívejte to, já si to ještě rozmyslím, jestli si k vám půjdu dělat ostudu, nebo ne, protože...